Probošův bavorák to byla těžká zkouška. Tím spíše, že posádka si v předcházejících minutách prožila nervy na servisu, kde mechanici měnili levou zadní nápravu. Ale efektní styl, ten se opravdu líbil. Za to Bosch předvedl, jak má vypadat dokonale zvládnutý smyk. Za tuhle ukázku jízdy na ruční brzdu sklidil zasloužitech přece jenom na rychlejší a mladší protivníky nestačil. Za to Bosch se ještě pokoušel stáhnout půldruhaminutový náskok. Večer se odehrával znovu na Zlínsku. Tyto záběry jsou z rychlostní zkoušky zvané maják. Ale s výjimkou Blahnovy stíhací jízdy nepřinesl závěr soutěže nic nového.